Ve sporu o ústav pro studium totalitních režimů je vše přesně naopak, než tvrdí média. Odchod rudých edukátorů je možná dobrá věc. Nadepsal svůj blog na aktuálně .cz a postavil se tak veřejně proti názoru asi 170 historiků, kteří se vymezili proti údajně nezodpovědnému řízení ústavu. Historik, publicista a vysokoškolský pedagog, který se nebojí provokovat, Ivo Cerman. Můj dnešní host. Vítejte, dobrý den. Děkuji za pozvání a jenom bych ujistil, že se bojím, protože eh, jak si, jsme ve velké menšině a ten tábor, eh, řekněme, eh, který si teď, tak bych tak řekl, přivlastnil tu pravomoc určovat, uh, eh, koho odvolat, co je pravda a tak dále, tak má početní většinu a řekl bych, že nezná světování. Tak, k tomu se dostaneme. Hezký den spolu přeje Barbara Tachecí. Osobnost Plus. Tak co jste nakousl, pane Cermane, v úvodu musíme teď dokopnout takzvaně. Čili co je to za skupinu většinovou, která rozhoduje, co je správné, co je nesprávné, co se smí a co se nesmí vytisknout? No tak tady nám v... Tady nám vznikla v Praze určitá skupina řekněme pracovníků v institucích humanitních věd, kteří se spojují tím, že mají řekněme odmítavý postoj k polistopodové demokracii idealizují si jakýsi reformní nebo lepší socialismus. A v tomto duchu taky přistupují k řešení řekněme vědeckých úkolů, zejména v oblasti historiografie a mají svoje žáky. No ale hlavních obodem činnosti je prostě sbírat placená pracovní místa a vytvářet si jakési takové mnohoobročnické klastry, do čehož patří zejména Ústav pro soudobé dějiny Akademie věd, pak třeba ten Pulmanův Ústav hospodářských a sociálních věd na FFUK, a pak když jdete, když jdete po jednotlivých osobnostech, jako je třeba Matěj Spurný a další, tak tam zjistíte, že do toho klastru patří třeba i různé neziskovky, jako je třeba společnost Bernarda Bolzána. Nebo, jak se ukázalo během toho Sporu Oostera, tak v době minulého vedení Hazdry a Matějky tak úspěšně zapustili kořeny i v této instituci, která by měla a, mít a, k období a, to, komunistické vlády kritický postoj, a i tam si prostě vytvořili velice početné takové a, zahnízdění. Když se podíváme teď, ten, teď blíž pardon, na ten ústav pro studium totalitních režimů, tak vy jste řekl tu větu, kterou jsem citovala: Odchod rudých edukátorů je možná dobrá věc. Znamená to, že to vzdělávací oddělení na Ústavu pro studium totalitních režimů, které se rozhodlo ve své většině opustit ústr, e, e, že patřilo do téhle kliky? Spíš se stalo obětí této kliky, bych řekl. Protože e, řekněme, že za toho minulého vedení tam byla nabrána řada lidí, kteří většinou byli žáky právě e, toho Pulmonového ústavu hospodářských a sociálních dějin. E, byli tam právě někteří žáci toho Matěje Spurného. No a řekl bych, že v rámci celkové změny klimatu na ústavech humanitních věd se zkrátka i orientace toho, toho edukačního oddělení výrazně změnila. Uh, Mohu, tak jenom abych tomu rozuměla. Znamená uh, to, že za šéfování pana Hazdry tam přišli uh, uh, ti lidé, kteří patřili do té skupiny takzvaných progresivistů, socialistů, já nevím, jak bych jim říkala? No, ono je najít název, protože oni sami se většinou vyhýbají, abych uh, tak řekl, jasnému pojmenování té své myšlenkové orientace. Ale já jsem se teda dal práci s počítáním jejich textů a můžeme říci, že z textu Michala Kopečka nebo toho Matěje Spurného vyplývá, že jejich, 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 politickým cílem je jakýsi reformní socialismus očištěný od státu, očištěný prostě od nějakých lidských chyb, takový, který existuje prostě pouze na papíře. A z tohoto úhlu pohledu prostě odmítají jakékoliv instituce reálného demokratického státu, a z toho prostě píšou ty svoje práce a z toho úluplodu je použila třeba psaná i tato učení. Tohle, k, k ní se dostaneme, ale tohle si myslíte, že byl hmm. převaž, převažující způsob přemýšlení o minulosti i v tom vzdělávacím oddělení. Já se ptám na to, jestli to, co vám vlastně nejvíc vadilo, na lidech ve vzdělávacím oddělení ústru bylo to, že to byli levičáci, které můžu říct. Můžeme nazvat levičáci nebo socialisti. Tak. A, a ti, se, kteří se dívají ovšem na minulost prostě jinak, mhm. než člověk na levicový, takhle se ten spor, myslíte, dá interpretovat? Já myslím, že my, historici, bychom měli být poučeni o, o tom, čeho řekněme... Evropská civilizace dosáhla za posledních 200 let a měli bychom mít povědomí uh, o tom, že uh, správné řešení zahrnuje liberální stát se všemi jeho institucemi uh, správním řádem, který vytváří nějakou sféru svobody jednotlivce, což je dílo 18. století a potom s nějakými mechanizmy zpětné vazby ze strany voličů v, uh, ve smyslu parlamentní, parlamentního režimu, což je zase dílo 19. století. Tohle bychom měli mít před očima a z toho úhlu pohledu bychom měli my, historici, prostě psát a hodnotit, řekněme, různé politické režimy. To je prostě označení, to, to je, řekl bych, postoj profesní bez jakéhokoliv pravolevého hodnocení. A, a vy lidé... si tedy myslíte, že tito hmm. lidé, tyhle základní, já nevím, můžu říct téměř modly, prostě demokracie, že oni neuznávají. Takový pocit jste nabil no tak já nemluvím na základě pocitu, ale na základě studia různých jejich textů. Jedna z taktik, kterými relativizují, řekněme, zlo totalitního komunistického režimu, je právě stírání rozdílu mezi různými státními typy v průběhu dějin, což je třeba taktika, kterou uplatňuje právě ten Michal Kopeček, který teda bohužel musím říct tu historickou tradici dlouhodobou vůbec nezná a prostě si vymýšlí a vytváří prostě předvědomostní dojem, že pokud nalezneme něco zlého, co ten socialistický stát udělal, takže to vlastně není žádná výjimka, že takhle se prostě ty státy chovaly vždycky, že to prostě tak vždycky bylo. Čili takový apologetismus směrem ke zločinům komunismu, nacismu. No oni ty zločiny ani je nepopírají, ani je vysloveně neomlouvají, ale abych tak řekl je relativizují, nebo v Němčině proto hezky slovo jsou Ferhan prostě buď je relativizují s poukázem na jakýsi jak jak, dlouhodobý, dlouhodobý údajný vývoj států, anebo druhá taktika je, že se přenáší vina na vlastně ovládanou společnost v tom smyslu, že se doba socialismu líčí jako doba Českého národního státu, jakože si ty vlastně Češi vládli sami hmm, hmm. a pokud se stane něco zlého, tak je to vykládáno jako projev nějakých lidských slabostí těch prostě nedokonalých Čechů. E, mimochodem, ředitel, dnešní ředitel Ústru e, poznamenal i před Senátem, že autoři učebnice nepoužívají výrazy typu totalita, totalitarismus, ale výhradně pracují s termínem stát patní socialismus. To patří Hmm. Tedy do toho do té množiny věcí, o kterých se právě mluvím. No, Státní socialismus je oblíbený termín této skupiny, protože to vyjadřuje, že ten typ socialismu, který jsme tady měli, byl špatný, protože byl prostě znečištěný tím zachováním státu, ale nějaký krásný nestátní socialismus v budoucnosti, ten by mohl být prostě lepší. Ale v té učebnici. Tak nejdřív jsem, musíme no. říct, v jaké. Takže jedna z kritizovaných, hmm. jedno z kritizovaných děl toho, Vzdělávacího oddělení Ústavu uh, pro studium totalitních režimů, které odešlo údajně uh, uh, kvůli uh, současnému řediteli, tak je také učebnice, tuším pro deváté třídy. Mm -hmm. A uh, i proti té, i na její obranu, tady zaznělo uh, spoustu hlasů. Řekněte mi, co vám na ní vadí nejvíc? Co mě na ní vadí nejvíc? Uh... Tak když začnu od konce, tak jsou tam třeba vulgarity a materiály, které nejsou vhodné vůbec pro výuku na základních školách. Jo, jsou to materiály vhodné třeba pro takovýto rozhovor, jak vidíme my tady v médiích, ale nejsou vhodné prostě do školní výuky. Například, nevím, jestli tady můžu říct nahlas, jsou tam prostě slova na. Slovo na P, slovo na H. A je tam i slovo na k, které bych ne... A to jsou přímé řeči, nebo to, to je? Jsou citáty v, jsou to jsou to citáty, řekněme, z interviewů nebo ze vzpomínek současníků z doby, z doby socialismu, ale jsou to prostě materiály, které by podle mě v učebnici pro děti vůbec se neměly vyskytovat. Pak jsou tady prostě... Ten nevhodný, je takový ten vtípek s Miladou Horákovou, která je tam ukázaná to jako... Krzba, je to, je to kresba, kde je Milada Horáková namalovaná jako prase, na zabíjačce a jmenuje se to Hráková, hráková vysí. Je to prostě, prostě pro děti úplně nevhodné. To, tohle, by, byl, to by byl ten konec. Jo? To je, to je tak to, co... řekněme, že tohle je sobor e, hmm. e, jakoby mm, nevkusných, nevkusných a nehodících se věcí. Je to a prostě nevhodné. No. Tak a teď mi řekněte, jestli je na té učebnici něco obsahově špatně. No, Tak a... To, co bych kladl ze svého hlediska na první místo, je právě ta obsahová koncepce, kde prostě zcela chybí, chybí tam ten pozitivní cíl. Jo. My, máme mít, my máme směřovat na základě rámcových výukových programů k strategickému cíli aktivní občanský život. To znamená, že ten žák měl nabít nějaké kompetence ohledně toho, co je demokratický stát, jaké jsou instituce a tak dále. A tento pozitivní cíl tady je zcela chybí, ano, prostě tady chybí pozitivní obraz, pozitivní výklad o tom, co vlastně byly demokratické státy, v čem vlastně spočíval nějaký výčet základních práv, o které je nacisti připravili. My tady máme třeba v kapitole o nacismu, že vzali občanská práva, ale nikdy najdete nějaký výklad o tom, co teda ta občanská práva v Výmarské republice v Německu nebo u nás za první republiky byly. O první republice se dozvíte, to je pasáž, která podle mě pochází od kolegyně Čapkové z Ústavu pro Sudebějiny. tak o první se dozvíte, že občanství bylo založeno na e, v domovském právu a tudíž, jak se znevýhodňovalo Rómy, jako romské kočovníky, ale o tom, že prostě občanská práva patřila všem, že jsme tedy nikdy nepřistoupili na nějaké hierarchizování, tak o tom tam není ani, ani slovo. A řekněme, Stejný problém se pak opakuje v povalečních dějinách, kde by zase měl být hlavní důraz, no, měl by to být aspoň konzistentní obraz uh, prostě americké demokracie pro tu povalečnou dobu. to tady taky není, místo toho je tady zase, jsou tady zase akorát takové, řekněme, kouskovité z médií převzaté takové negativní věci. Dozvíme se tady, že údajně až v 60. letech začalo mladým vadit, že se jaksi neřeší problém afroameričanů, že už jim nestačil konzumní způsob života, což je, řekl bych, takové nepřímé obění těch všech předchozích generací. A je to prostě faktograficky nesprávné a nepřesné. protože. Jestli jenom do toho mohu, máte pocit, tedy v souhrnu, že tahle učebnice prostě nedává nebo nedá žákům devátých tříd nějaký ucelený? pohled a že v něm vadí především nebo brání především to, že vlastně nevědí, co je správně a co je špatně. Říkám to dobře? Já bych se držel zase těch technických řešení, které ano. bychom jako historici měli znát a které bychom měli v té učebnici zprostředkovat, ano. Uh, protože že kdybych se držel tady toho, co je správně, co je špatně, tak mě budou vyčítat, jako že uh, mám předem jasno, co je správné. My máme prostě ta, uh, my máme, bychom měli vycházet z historických znalostí. Ano, takže my víme, že prostě se oskolo, že se správně, správným způsobem prostě osvědčil parlamentní režim, že se osvědčil výčet nějakých základních práv, která bývají v ústavách, nebo v americké ústavě. To je v to, co jsem pardon, ústavě... to je to, co se myslela tím, co je správně, co je špatně. Ano, že prostě řešení, je nespo, řekněme že je nespochybnitelné, že demokracie, alespoň z našeho pohledu no, západního, je správná. A demokracie tady, tady vůbec není ukázaná jako, nebo demokratický stát vůbec není ukázán jako správné řešení. V kapitolách o předválečných dějinách se dozvíme, že demokracie byla výplodem naivity, naivní, naivní víry v pokrok, která byla údajně otřesená první světovou válkou a hospodářskou krizí. No a v té epoše po druhé světové válce, tam už se autoři nesnaží vůbec o nic a tam se teda, tam se teda vůbec... No ta se... pro, po druhé světové válce u nás, tedy, kdy moci se chopili komunisté, hmm. zpočátku jistě pod dohledem soudruha Stalina, hmm. tak já se ptám, o tom tam mluví jak? No o tom tady řeč je, i ten výraz totalita se tady objevuje hned na začátku, to vám mohu ukázat, prostě tomu mohu sdělit, že se tak jmenuje jedna z prvních kapitol. O té epoše se tady mluví, používají se hlavně, hlavně přímé citáty z intervjů nebo z rozhovorů. Musím říct, že velice, řekněme, sugestivní, například... Například první republika je tady, jak, jak si zpětnějí chyby, jsou hodnoceny zejména, nebo tak výhradně, ze strany členů KSČ. Hmm. To si myslím, to to si je myslím to... že je špatně. Pardon, to je to, co taky řekl šéf Ústru. Pan Kudrna, když kritizoval, že tahle učebnice vykládá komunistický režim výhradně... Nebo takřka výhradně pohledem hmm. komunistů, nikoli pohledem také pohledem uh, lidí utlačovaných, hmm. uh, lidí v lágrech a tak dále. No, řekněme, že ty mravní soudy jsou tady hlavně v ukázkách uh, ze strany členů KSČ řekněme, z těch, ze strany řekněme, nějakých odpůrců režimu, tak jsou tady upřednostňovány pasáže, které opět sugerují nebo podporují takový ten nestátní ideál anarchistický do budoucna, jako je třeba tady úryvek z 2000 slov, 2000 slov, kde je požadováno zakládání vlastních občanských výborů, psaní rezolucí, demonstrace a tak dále. Uh, což, řekněme, jsou jaksi, jakési instituce, prostě mimostátní. Ale další věc je třeba, jak je tady ten socialismus líčen. Tady je třeba v, v kapitole o stalinistickém Československu je úvodní text, ze kterého bych vám rád přečetl větu, která charakterizuje socialismus. A upozorňuji, že to není ukázka z komunistické učebnice, ale ze současné učebnice. Takže o socialismu tady stojí. Cituji. Nabízel vizi sociálně spravedlivé společnosti, ve které sobectví jedince ustoupí potřebám kolektivu. Tečka. <laughs> A tohle by se měly učit tedy um, děti v devátých třídách podle m, m, bývalého edukačního oddělení Ústavu pro studium totalitních režimů. Chápu ano, to dobře. Ano, ano, tak. A, A tak teď te... mi řekněte, jestli jenom mohu, můžeme se pak k tomu vrátit, jak si vysvětlujete nadšení těch kantorů, kteří se taky podepisovali prostě na podporu tohoto edukačního oddělení ústru. Jak jsou z něj nadšení? No tak myslím, že to dáno jednak tím, že obě ty petice, které byly napsány ve prospěch, vůbec neuvádí ani jeden konkrétní čin, který měl teda ředitel ústr Kudrna provést. Prostě uvádí hlavně obecná označení o tom, co údajně všechno udělal špatně. A zkrátka ten signatář petice si pod tím teda představí něco svého, něco, co prostě samozřejmě považuje za špatné. A druhá, takže obecný jazyk, obecné pojmy, které tam jsou použity. Ale druhá věc, která podle mě zapůsobila, byla, že už se tady vytvořila na základě té, toho klastru, o kterém jsem hovořil, taková komunita lidí, kteří prostě podepisují takovéhle petice v řadách humanitních, humanitních věd. Je to určitá Skupina, která se vytvořila už v době, kdy se uh, sepisovala petice uh, proti vyhození Jaroslava Čechury z FFUK a za vyhození Martina Kováře z FFUK. Ne, Takže tenkrát už se vytvořila určitá ne, skupina. Ale, ne, jenom jestli se vás mm. mohu zeptat, tak vy nám tady citujete z téhle učebnice pro devátou třídu. Já bych čekala, že přeci kantoři. Speciálně u dějepisu jsou lidé, kteří znají dějiny, občas si i výrazně pamatují, Aha. co se tady skutečně dělo. A měli by být ty první, kteří by napsali petici proti učebnici, která svým způsobem propaguje socialismus, respektive píše o něm smířlivěji, než by odpovídalo skutečným věcem, které se staly v průběhu no. těch dekád před rokem 89. A já se ptám, oni místo toho podepíší tedy petici eh, proti vedení Ústavu pro studium totalitních režimů. Jaký, vám to, jaký to na vás dělá dojem? No já bych řekl, že sekretáři možná neznají celý obsah té učebnice. Protože i lidi, kteří už část z ní četli, taky třeba nečetli úplně celou, a když jsem se takhle bavil, tak třeba nevědí o těch vulgaritách, které tam jsou. Jo? No, tak to mi často nevěří, že se tam vyskytuje hlavně to slovo. Naka. To si nedovou představit, jak by taková vyučovací hodina se vypadala s použitím takového materiálu. Ne, ale a... tohle si myslím, že je, je to samozřejmě nevhodné, strašně, mm -hmm. ale v porovnání s tím, jaké obsahové poselství, ta učebnice no, to marginál je. Že? No druhá věc je, že ta nechci říct obhajoba, ale právě to relativizování, to fair harm Mlouzung k socialismu, je tady prostě podvedeno metodou, kde se neuvádí vysloveně fakturificky špatné informace, ale vždycky se vybere prostě nějaká, která se tak říkají zhodí do krámu. No. no. je to prostě, jsou to dvě taktiky, jak jsem říkal. Prostě buď přenášení viny na tu Většinovou společnost, anebo jakési relativizování totalitního státu z hlediska dlouhodobého vývoje státu mimo jako chodem, takového. Je tohle něco podobného, hmm. jako e, množství poukazovali v době, kdy pan Pullman mimochodem s panem Sporným vydali, a ještě tam byli dva autoři, celkem byly čtyři, ty dějiny Česká, kde se jakoby úplně vytratili politické procesy. Myslíte od lidových rovin nakonec ty No, netuším, to jste no, mě jsem, dostal. No. Dějiny no, Českého. Asi jo, no, to je publikace, na které jsem se měl taky podílet, ale když jsem viděl Pulmonova jméno, tak jsem oznámil, že, že od toho odstupuju. Takže... Ne, ale teď mi jenom řekněte vážně. Ta skupina, která... A my mluvím teď nikoli o konkrétních lidech, ale o té mase lidí, historiků, hmm. filozofů, kteří se drží takovéhleho náhledu, to znamená... Jisté a, uh, jistého omlouvání socialismu a vedení všechno jakoby uh, čekáním na ještě lepší mm -hmm. společnost. Tak jak je ta skupina doopravdy silná a co všechno si myslíte, že už dokázala? No já si myslím, že to silná skupina je hlavně proto, že už ovládali řadu institucí a získali tím pádem jak se ty institucionální prostředky, jak už jsem říkal, uh, třeba ten ústav pro soudobě dějiny má zhruba stejný počet výzkumných pracovníků jako Ústr, je to kolem 60 lidí. Vlastní dvě budovy v Praze, má možnosti financovat si překlady textů do angličtiny z prostředků Akademie věd a tak dále. Taky toho využívají prostě z, z tady z toho pracoviště, z toho ústavu pro soudbe dějiny Akademie věd. Vzešla naprosto katastrofální práce kolegyně Kateřiny Čapkové o dějinách židů v českých zemích, která je taky takovým takovou prostě obhajobou socialismu a je založená takovým přenášení viny na většinové obyvatelstvo a je to prostě taková antičeská propaganda, která, kterou šířili prostě v zahraničí. Jestli, jestli, mohu, podle vašeho názoru, co je vlastně největší riziko existence této mocné skupiny hmm. lidí, kteří Jakoby já, já to nechci nějak definovat, protože vy sám říkáte, že musíte být opatrný. Tak se prostě téhle skupiny, která, řekněme, fandí mm -hmm. socialismu a levicovým řešením. No, já bych je přirovnal k jakési magmě, která se prostě pomalu takhle jak si šíří prostorem a všechno zaplavuje. Ale co se týče té početnosti a údajné moci, jako oni jsou založeni na určité lidské slabosti, prostě hledat takový způsob, prostě usnadňovat si práci a jít za nejsnadnějším výdělkem. Ano. Takže oni prostě v těch humorních vědách upřednostní postupy, které jsou založeny na nějakém předem daném, řekněme, mediálním modelu, to znamená, že předem vědí výsledek. A Uh, nechci říct, že nedělají nic, ale to, co dělají, je prostě založeno na, na, na tomto postupu. No a pak teda hromadí sbírají tyhle placená místa a granty a z toho se jim prostě uh, uh, plynou peníze. Uh, tak. Ne nepřipomíná vám to trochu... Ty Spojené státy americké, uh -huh. kde taky vznikla obrovská množina mladých lidí, kteří prostě uh, donutí Ameriku se omlouvat za věci uh -huh. minulé, za otrokářství a já nevím za co, z všeho, čeho dosáhla Amerika. A není to vlastně, i když obráceně, my to tady, tedy ti mladí, tak ty, e, někteří mladí, tak e, ti tady omlouvají hmm. tu minulost, zatímco tihle jsou hyperkritičtí, ale taky vlastně je to jeden už naprosto e, regulérní prout e, mezi intelektuály. No, ale jeden důležitý rozdíl tady je, že tihle e, naši, řekněme, krasuduchové nebo e, socialisti, tak e, Oni vlastně nepřinášejí nic nového, ale oni spíše recyklují vlastně ten pozitivní sebeobraz, který vytvořili už ty totalitní režimy minulosti. Ano, vlastně všechno, co oni přinášejí, tak je vlastně recyklace nějakého postoje, který už v minulosti ty totalitní režimy, když měly k dispozici širokou škálu médií a vědeckých institucí a propagandistických ústavů, tak prostě tyhle, ty, ten, tyhle ty formulace vytvořili a oni je prostě. V tom, je, tlačí v tom je právě ten, ta, ta snadnost té práce, tak oni prostě tato hotová řešení prostě jakoby znovu recyklují s tím, že my jsme objevili něco nového, je to úplně nové. Třeba tady ta myšlenka Čechoslovakismu. Ano, tak oni tady nepředstavují pro republiku jako republiku zleženou na občanských právech jednotlivců, ale jako Československo zležené na nacionalistické ideologii, čecho, ideologii Čechoslovakismu. No, takže to je například jedna, jedna ukázka. Ivo Čermán, historik, byl mým dnešním hostem. Ještě na závěr připomenu, že vy jste teď vydal německy psanou edici Pramenů k nevolnictví 17. Ano, 18. Ukážu. století. A je to vidět i na kameře. A já myslím, že víc toho bohužel nestihnem. Ale takhle to stačí, že? No, chtěl jsem říct, že jsem taky obětí cenzury, protože není kde ji prodávat nebo propagovat. Ale... Ano narážíte, <laughs> ano, narážíte opět na um, členy vzdělávacího oddělení, kteří uh. tvrdili na ústru, že jsou cenzurováni, protože mají malou propagaci. No, Přitom tak. o tom mluvili v událostech ČT a tak dále. <laughs> Ivo Čerman, historik, děkuji vám. Děkuji. A hezký den z Plusu přeje Barbara Techecí.